To víš, že bys si měl dát bacha, takže se ošetříme, nepotřebuju, fakt ne. Takhle ano. Dobře, že to odsuneme tu krabičku. Ať můžeme jít dále. Tak, dobrý. Jo, to jsme tady, takže už musíme si dát asi bacha ještě, furt stejně. A půjdeme teda tam, jak vám otevřeli ty velký vrata, jak otevřeli si, tak tam půjdeme. A nejsem si jistý, jestli ještě bude další nějaká hlídka, aby mě náhodou neviděli, když tak za kupou mi budou si střílet, protože to myslím, že mi nikdy snad nešlo, abych to... No hele, tady. Dobrý, a nikdy nešlo snad, aby mě nevšimli si, protože tady už to prostě bylo v prdeli. A víte, že nám prší... No, prší do sehně, a to už pršelo. A kurně. Kurňa. Já teďka vůbec nevím, kam musím jít, jestli musím jít tam to pravá nebo tam toho tunílku, jak tam teďka je on. No vidím, zkusím se být trochu tajný aspoň. Když to asi úplně nepůjde, no, výborný. Tak já nevím, já to zkusím tak, ne? Jo, tam nepůjdu, no. A ty jsou blbý, ty si je nevšimnu, snad. Jo, dobrý. Tak, jestli se dá bacha ještě i nahoře, myslím, že budu koukat nějaký, takže musím dát i bacha. No a tamhle zrovna myslím, že bude nějaký. Tady si můžem vylíst. Nemůžem, to je až jinde, kurňa. Tak tohle bylo trochu trapné, dobrý. Ale co je zase? Zase trochu znepokojující ukázka, no. Ale jo, tamhle vidíte, tamhle nahoře, na nás kouká. Takže já rychle skočím sem. Jej, to jsem si fakt ubral, jo. No si jo, ale... Jej, náboje. Výborný. Do nějakého myslím, že Leorvelu, který teďka ještě nebude mít. Magdunky mám dojem, že to byla. Ne, ten chlapec. Kde pak je, on čel dál, nebo tady někde čeká. Jo, on je tamhle, aha. Wow. Tak. Ale kam pak si to svítíš? Do tunílku, tam nejse, já jsem tady přece. On chodí tady jenom, ne. Hop, tak. Zase. It won't open. Nejde otevřít. Tak, moment. Tak já tam fakt musím tu tunelu ještě, jo. Jsem nepamatuji, že by tam chodil ještě do dalšího. To je možná nějaký zase načítání, nevím. Ne, ještě ne, to ne, to budeš. Tady úplně oci dostanu se. Jej. Zkusím to. Ale kam teď? Christ, they're everywhere. I need to keep my head down. No to vím, už se všude, to už jsem zjistil. Tak to bylo dobrý, jo, nic mě fakt nevšiml. Jo, on to jako nic nedělá, že bych musel se nějak ošetřit, jak to je dobrý. Ahoj. Tím, že nic nehlásí. It won't budge. Partner on zajde, sakra. Tak já nevím. Jo, já si sem vylezu. Onem les. Kurva, ježiš, tak já se schovám krabice, no. To je jedno. A on až půjde tam dál, tak... On tam furt je, jak je to možný, už čel? Že se jednou jenom hraje. No, a teď půjde, kurně, možná si mě nevšimnul. Kde je? Tak dělá si ze mě prdel jenom. Pak ze mnou vtipkuje. Jak se ti sleduje? Ahoj! Ha! Ty vole, už po mě střílí! Ježíš, to tady. To tady to. William! For God's sake! Oh. Your friend is dead. Jesus Christ, no! You're a fool, Willie! Tolia wasn't safe in there. Look, fella, I know you're upset, but I really need some help. Ah, you're the outsider they're hunting tonight. You don't have a hope, stranger. The Order's mob will be everywhere you turn.
Down the sewers is the only place that them folks balk at venturing. And for good cause at that, mind you. I can cope with foul air. It'll be a change from the stink of dead fish. You're not getting my meaning, stranger. There's rumor of real horrors in the black dankness beneath these streets. Maybe the folk with the taint are devils. But at least they're devils of this earth. You ever hear tell of a Shaggoth, stranger? Just tell me where I can get into the sewers. All right. You've been warned. Just the other side of this here building is a road leading down to the filtration plant. There's an open sewer pit down there. Good luck, stranger. Jasný, takže já musím to vyhýbat kanalizacema. He died recently. The body's still warm. Když teďka spadnu, to je strbený. To si uložíme. Tak jdeme pokračovat dál, no. Já určitě tam se asi nedostanu, takhle to nemá, že? Jo, i tady jsou dveře, já jsem vůl. Ještě tu nic nemůžu odkliknout, že by nám něco řekl asi, no dobrý. Dobře, dobře, dobře. Tak. Ježiš, to je tady to. To je jaký horší, já tady musím... To budou hlídky, ano, já musím jít tam nahoru. Tamhle udělat tu, jak tady vidíte tu za... Západu, dejme tomu, a musím dostačit to auto, a aby prostě budem střílet, abych odlákal pozornost na to auto, a ne na mě. Tak. Tlač to, tlač, tlačme to. No tak. Jo. Jo. Jo, dobrý, dobrý, já se musím tím uhnout, tak. Ono to tak krásně pojede, ale už se to rozjíždí, už potom střílej. Běžte k tomu, trubky, ať můžu jít. Super. Teď si mě nevšimnou, když oni už zastavili, to je fajn. A jede, kurňa. Ne, tak to je v háji, tak to je v háji, to je v háji, to je hluboko v prdeli. Takže jo, tohle nedám. Teď jde bejt. Já potřebuji jít do toho kanálu. Nedostanete mě. Shoot him! Honem, skoč tam, rozběhne se. Ježíš, to ne, to je blbost, to je blbost, honem, honem. Ej, háčko, háčko, honem, ošetři se, honem, ošetři se. Jo. Honem, zvládneme to. Jo, dobrý. Tak to bylo jen tak tak, ty jo. Search the area! Takže ho musím popatrně skočit do té trubky. Dobrý. Takhle jsem se netrefil, tak. Spread out, jo, tamhle musím vzít tu tyč. A sturdy looking metal bar. Ano, pevně tu skovu. To je to auto, co jsem se krásně vyboural. Tak, a tady to se musíme dát. Takže I. A tak. O, výborně. Takže až se to zpomalí, tak máme šanci. Wow. Nebylo to tak těžký, ale bylo to off-house teda. Dobří, dobře, dobře, teda dobří, dobře. Budeme dále se podívat. Teď tady si to trochu se pamatuju. Jo, tady to bude v té vodě. Takže takhle, když se tady uloží, tak já se s váma rozloučím. Myslím, že už to tady asi bude jako nějaký ten záchytný volt nebo checkpoint nebo něco takového. Myslím, že jo. Teď budeme v těch kanálech i ukládání hry dobře. Takže doufám, že jste si to užili, dejte ten komentář a těším se na vás u další části z této výborné hororové hry. A čus!